Krásné poledne. U zpráv o počasí vás vítá Katka Němcová. Dnešní den je převážně polojasný, ojediněle také přechodně oblačný. Na severu našeho území očekáváme přeháňky, ovšem na ostatním území pouze místy. Taply už máme pocitové teploty, které se pohybují od 19 do 23 stupňů Celsia a jsou identické s těmi faktickými. Pojďme se ale podívat na území České republiky dneska v noci. Teploty 14 až 10 stupňů Celsia, obloha bude převážně polojasná až oblačná, ojediněle se můžou vyskytovat také přeháňky a vítr povane mírný severozápadní rychlostí 3 až 7 metrů za vteřinu. Tady už máme výhled na následující dny. Teploty se budou pohybovat v průměru okolo 22 stupňů Celsia. V neděli pak vystoupí ještě o stupínek výš na 23. Obloha bude poměrně příjemná, bude polojasná až oblačná. A co se týče teplot ranních a nočních, tak ty vystoupí na 10 stupňů Celsia. Z počasí je to všechno. Já se s vámi loučím a budu se na vás těšit zase odpoledne. Hezký zbytek dne.